Vážení spoluobčané, dovolte mi, abych vás začátkem nového roku, roku 2022, také pozdravil, a to jménem svým, radních, zastupitelů obce i zaměstnanců obce. Vím, že když začnu tento pozdrav ze široka, spousta lidí mi už řeklo, že je to nezajímá, ať to vynechám. Ale všechno tak nějak spolu souvisí, schválně. Rusko je znepokojené, jak se NATO přibližuje k Rusku a snaží se o protikroky na Ukrajině. Evropa, i když by chtěla být tvrdá, zjistila, jak je na Rusku závislá, co se týče plynu, ropy a tak dále. Žel jsme to pocítili i my při zdražování plynu a elektřiny. Takže spousta spoluobčanů má finanční problémy. Čína, tam je to obdobné. Nelíbí se nám na Číně spousta věcí a chtěli bychom je přinutit to změnit, ale pak zjistíme, jak jsme na dovozu z Číny závislí. Jaký byl rok 2021 v České republice? Stále se potýkáme s pandemií koronaviru. Věřili jsme, že očkováním vše zažehnáme, ale ukázalo se, že díky novým mutacím jsme na tom prakticky stále stejně. V současnosti se očekává další vlna mutace zvané Omikron, která už v Evropě začíná řádit. V roce 2021 jsme měli v České republice volby do parlamentu a máme novou vládu, kde proti stávající vládě ANO s čele s premiérem Babišem se spojily opoziční strany a společně vyhráli. Že povedou stát jinak, než je už zřejmé, protože už hlásají, že se bude šetřit. Pro naši obec to znamená, že bude daleko těžší sehnat nějaké dotace, ale to už tak nevadí, protože tu hlavní investici, splaškovou kanalizaci a čističku odpadních vod už máme prakticky hotovou. Jaký byl rok 2021 v naší obci? Hlavně jsme museli dokončit splaškovou kanalizaci a čističku odpadních vod. Dokončovaly se práce na čističce odpadních vod, kdy čistička se dostavila a vybavila se technologií. Také se dokončila příjezdová komunikace, která se vyasfaltovala. Do původního stavu se také uváděly místní komunikace, které se asfaltovaly v šířce výkopů. Komunikace v centru obce, kde byly výkopy nejhlubší a deformace cesty byla více jak 50%, se udělaly v celé šířce. Takže máme komunikace, po případě jejich části, které jsou v lepším stavu jako před splaškou kanalizací, například ulice Kučoviny nebo Březova. To nastalo něco navíc. Firmě POR akciové společnosti jsme za to zaplatili 3,2 miliony korun a firma Vilášek na výměnu obrubníků 300 tisíc korun. To hlavní nás ale čekalo. Ze smlouvy o dílo na kanalizaci byla vyňata asfaltace ulice Dlouhé, protože došlo díky hlubokému výkopu a zvodnělému podloží k větší destrukci celé komunikace, než se čekalo. Ulice Dlouhá je komunikací krajskou, takže o tom, co se s ní bude dělat, aby byla v pořádku, rozhodovala správa a údržba silnic v Ostravě, respektive její pobočka v Opavě. Byl zpracován projekt a provedeno výběrové řízení, které vyhrála firma Strabag za 20,8 milionů korun, včetně DPH. Obec Darkovice měla dle smlouvy uhradit zhruba polovinu. Nicméně některé práce byly podmíněné, že se možná dělat nebudou. Na druhé straně jsme po firmě chtěli, ať nám asfalt položí při napojování i částečně do místních komunikací. Komunikace s firmou byla výborná a tak se nám podařila cenu srazit na fantastických 3,6 milionů korun. Takže jsme vlastně ušetřili tím, že komunikaci nedělala v rámci stavby splaškové kanalizace firma POR, akciová společnost, za 6 milionů korun, ale ulice Dlouhá byla vyňata a dělala firma Strabag za 3,6 milionů korun. Aby ale bylo vše pro asfaltaci připraveno, museli jsme rychle vyměnit a výškově upravit obrubníky podél ulice Dlouhé, včetně předlážení chodníků a doplnění 5 kusů v pusti na dešťovou vodu, což stalo dalších 2 miliony korun. Celá tato stavba splaškové kanalizace a čističky odpadních vod nastála 134 milionů korun, kde jsme dostali dotace 80 milionů korun, zbytek musela obec zaplatit ze svého, popřípadě z úvěru. Navíc v roce 2021 byla zrušena superhrubá mzda, kdy si pracující polepšili, ale obce, kterým se tyto daně také přerozdělují, mají příjem menší. O to máme větší radost,
že sice máme ke konci roku úvěr ve výši 38,8 milionů korun, ale na účtu máme 40,3 milionů korun. Takže jsme největší stavbu v historii obce dokončili bez koruny dluhu, můžeme úvěr okamžitě zaplatit a neplatit úroky. Dokonce jsme na účtu 1,5 milionu korun v plusu. Další stavbou, co se v roce 2021 dokončila, je oprava kaple svatého Floriána, kterou opravujeme s pomocí dotace z Euroregionu Silesia v projektu spolu s kmínou Lisky, která opravuje kapli v Bogunicích. Součástí projektu jsou i brožury o pověstech obou obcí a infotabule, což je důvod dlouhého zdržení a ukončení projektu. Oprava kaple byla složitá v tom, že vyžaduje spoustu řemesel. Neumí každý pokládat skutečnou břidlici, udělat zvoničku tesařskou, klempířskou, pokrývačskou, měděnou makovici, pozlatit makovici, vitráže a tak dále. Protože se jedná o veřejné prostředky, muselo proběhnout výběrové řízení, které vyhrála firma inženýra Hluchinka z Vřesiny, ale podílí se na ní subdodavatel z okolí, například. Projekt pro žádost a dotaci zhotovila firma Kubinova a partneři z Lučína. Firma Topstein, dodávka a pokládka břidlice, tesařství Bartolec, kravař, zvonička a oprava střechy, tesařská. Pan Klos z Bolatic, klempířské práce. Pan Hluchník z Vřesiny, fasáda. Paní Baronova z Kozmic, vitráže. Pan Pavel Dudek z Hati, vstupní dveře. Pan Winkler z Velkých Hoštěc, měděná makovice na zvoničce. Pan Lampart Radomír Zdarkovic, pozlacení makovice na zvoničce. Pan Karel Plaček z Píště, oprava elektro a další. Náklady byly pokryty slíbenou dotací z Euroregionu Silesia ve výši 240 tisíc, obec uhradila 524 tisíc, římskokatolická farnost Hať 121 tisíc. Stalo by to víc, nebýt sponzorů. Paní Hedvika Dudková a paní Marie Šinková uhradili nová světla v kapli. Pan Radomír Lampard částečně sponzoroval pozlacení makovice. Paní Inka Hrazílková zdarma zapůjčila lešení. A pak hodně občanů pomohlo zdarma se spoustou práce. Jednak se stavbou lešení pan Klimeček, pan Buran, pan František Jaroš, s vymalováním pan Josef Ruška a nakonec uklídem a stěhováním kapličky manželé Lazarovi, manželé Kotrcovi, manželé Jarošovi, manželé Kalvarovi, paní Smolková, paní Jarošová a mnozí další. Všem patří velký dík, že se nám to podařilo. Slavnostní žehnání kaple bude až po ukončení terénních úprav kolem kaple v letošním roce. V roce 2021 byla přijata nová vyhláška obce o odpadech, kdy tato se čase stane důležitým faktorem dobrého a levného zacházení s odpadem. Budeme se muset učit stále více třídit odpad z domácností. Už nyní třídíme docela slušně, ale ne všichni. Třídíme sklo, papír, plasty, oděvy, elektroodpad, bioodpad, použité jedle oleje, barvy, laky, vysloužilé baterie, železe a pořád je tu bioodpad, kterou máme na velikost naší obce hodně a doplácili jsme na jeho likvidaci a odvoz skoro 150 tisíc korun. A pak je tu velkoobjemový odpad, dvakrát ročně svoz, kde také doplácíme obdobnou částku. Proto se zastupitelstvo obce rozhodlo vybudovat u čističky odpadních vod zpevněnou plochu, jejich část je již zhotovená, kde budeme časem sběrné místo, kde budeme s odpadem hospodařím a slibujeme si zlevnění nákladu na jeho likvidaci. Co se týče kultury a sportu, byl uplynulý rok poznamenán COVID-19, kdy platila protiepidemická opatření, takže se musel omezovat počet účastníků na akcích, některé akce se neuskutečnily vůbec. A jaký byl rok 2021 z demografického hlediska? Narodilo se 17 dětí. Šimon Buran, Tomáš Golombek, Michála Jedličková, Mikuláš Krbálek, Toník Komárek, Oliver Ožana, Michála Lišková, Viktor Procházka, Karlík Vyletělek, Emma Řeháková, Violet Kozlová, Martin Hruška, Laura Maxnerová, Matyáš Skřišovský, Eduard Plaček, Jindřich Rastočný, Aneta Tesaříková. Zemřelo 17 našich spoluobčanů. Pan František Rončka, pan František Poštulka, paní Aneška Poštulková, paní Marta Smolková, paní Aida Anna Gajdová, paní Otilie Bujochová, pan Jaroslav Puchálka, pan Ladislav Dudek, pan Kalvar Karel,
pan Milan Hajduček, pan Karel Plaček, paní Hedvika Tvrdá, pan Bohumír Hanel, paní Zdeňka Nováková. Přistěhovalo se 31 obyvatel, odstěhovalo se 26 obyvatel. Počet obyvatel k 31.12.2021 je 1375. V roce 2021 byly zkolaudovány dvě novostavby rodinného domku. Rodinného domu. Co nás čeká v roce 2022? Musíme napojit na splaškovou kanalizaci obecní budovy, mateřskou školu, penzion pro důchodce, starý obecní úřad. Ale hlavně obyvatelé by se měli napojit své nemovitosti, a to do 30.6.2022, kdy jim obec vyřídí změnu napojení na kanalizaci, včetně zjednodušeného projektu a poplatku. Obec jim pomůže, protože bude končit zkušební provoz čističky odpadních vod a po tomto datu už musí vše fungovat na 100%. Čistička odpadních vod je nyní ve zkušebním provozu, kdy se obyvatelé postupně napojují. 30.6.2022 by už měly být rodinné domky napojeny a my můžeme čističku odpadních vod zkolaudovat. Aby se napojila i část obyvatel na ulici k štípkám, musí se opravit, překopat stávající kanalizace tak, aby byla skutečně těsná. Na čističku odpadních vod totiž nesmí téct nic jiného než opravdu splašky. Jako každý rok počítáme s pomocí stavebníkům nových rodinných domků, kteří by mohli stavět, musí prodloužit vodovodní, popřípadě kanalizační řády, a obec jim přispěje na materiál. Složitější situace je na ulici Na rozhraní, kde už obec dala cirka 1,5 milionu korun a pořád se nestaví. Tady by se mělo jednat o prodloužení splaškové kanalizace, provizorní komunikace a dešťové kanalizace na ulici Dlouhé až ke Špilberku. Dále je připravena stavba veřejného prostranství u kaple svatého Floriána, kde z výběrového řízení vyšla cena skoro 1 milion korun, a to v ceně ještě není oprava kříže před kaplí. Když se to však podaří, věřím, že zase vznikne kus hezkých Darkovic. Také bychom se měli připravit na rostoucí ceny elektrické energie a tam, kde máme velkou spotřebu na čerpací stanici pitné vody či na nové čistice odpadních vod, bychom měli vybudovat fotovoltaické elektrárny pro provoz těchto zařízení. Opakovaně žádáme o dotaci na odbahnění rybníka na Hrázi, kdy v zadní části už není prakticky žádná voda, jen z plachy ornice z polí. Protože se nejedná jen o odbahnění, ale i nový výpustný objekt, o zpevnění některých břehů, žádáme o dotaci na Státním fondu životního prostředí, kde by nám se spolufinancování pomohly taky kotlíkové půjčky. Ale zatím jsme neuspěli a možná, že budeme žádat současně jen na odbahnění dotaci z Ministerstva zemědělství. V poslední době se snažíme v obci výrazně zlepšit životní prostředí. Po výstavbě čističky odpadních vod je to pokračovat s pomocí půjček a dotací pro obyvatele s výměnou starých kotlů a zásadně tak zlepšit ovzduší v obci v zimních měsících. Stát, kraj i obec Darkovice vynakladí spoustu peněz, aby od 1. září 2022 už nikdo v obci topením neznečišťoval ovzduší a neznepříjemnil život spoluobčanů. Proto všichni, co ještě topíte ve starých kotlech, neváhejte a připravte se na výměnu kotle. Bude spuštěna další výzva kotlíkových dotací a obec bude opět všem přispívat dotací, případně poskytne půjčku. I když v rozpočtu obce máme vyčleněné finanční prostředky na přestavbu starého obecního úřadu na byty, je tam stále pošta. S ní si nevíme rady. Nová vláda chce šetřit a to by znamenalo přejít na tzv. Poštu partner, kdy pobočku by platila obec. V tom případě by se pošta stěhovala na nový obecní úřad. V případě, že pošta zůstane státní, asi se stěhovat nebude a rekonstruovat budovu za chody poštu půjde těžko. Také koupaliště mělo dostat změny ve změně technologie čištění, ale to nemůžeme provést bez spolupráce s nájemcem a ten skončil. Čeká se na nového nájemce a dál se bude rozhovat s ním. Změna čištění vody totiž znamená zcela rozkopat celý pozemek a dát tam jiné potrubí na přívod vody a odvod od úpravny vody k bazénu. Ke zlepšení životního prostředí by určitě také přispěla výsadba zeleně. Hlavně stromů v intraviánu, ale i extraviánu obce tak, jako ve vedlejších obcích. Avšak na svém pozemku vzrostlé stromy nikdo nechce, o listnatých ani nemluvě.
V Extravilánu v polích to nechtějí ani vlastníci vedlejších pozemků, takže nemáme zatím stromy, kde vysázet. Jde nám hlavně o vysazování alejí podél polních cest či výsadbu remízek. Dále máme v plánu výdělí dotace vybudovat vedle fotbalového hřiště a tribuny workoutové hřiště na posilování, protahování a pumptrakovou dráhu pro malé děti na zvýšení dovedností při jízdě na kole. Na obecní úřad jsme pod záštitou obce Vřesina a ve spolupráci s obcemi Háť a Píšť požádali o elektronickou úřední desku. Mimo finanční náklady obce se ještě v naší obci chystá rekonstrukce rozvodu nízkého napětí, respektive výměna sloupů nízkého napětí, které jsou ve špatném stavu, což nám krátkodobě určitě taky život znepříjemní. Co se s tou uskuteční otázkou, protože je tu pořád covid a my novou vládu, která se chystá šetřit. Že se bude šetřit. Závěrem mi dovolte, abych poděkoval všem, kteří se na úspěšném, velice úspěšném roce 2021 podíleli. V první řadě je to zaměstnancům obce, na kterých leželo největší břemeno práce a kdy kromě své běžné práce museli zvládnout práce spojené s výstavbou splaškové kanalizace a rekonstrukce místních komunikací či ulice Dlouhé. Poděkování patří také členům rady obce, kteří se scházeli častěji než jindy a řešili operativně vzniklé problémy. Také je potřeba poděkovat zastupitelům obce za pomoc při výstavbě v daných lokalitách kolem jejich rodinných domků. Upřímné poděkování patří zaměstnancům ve školství, kteří na ve stížených podmínkách covidových vychovávají mladou generaci. Je poděkovat třeba taky všem složkám, kteří v této nelehké době stále aktivně zpestřují kulturní i sportovní vyžití v obci. Hlavně si ceníme práce s mládeží, bez které nemají složky šanci přežít a předat dál své zkušenosti. Také musím poděkovat všem, kteří se jakýmkoliv způsobem zasloužili o to, že se nám v Darkovice v roce 2021 podařil velký kus práce. Zvláštní poděkování patří i místním podnikatelům a živnostníkům, kteří pomáhají schodem obce s údržbou obecního majetku. Prostě musíme poděkovat všem těm, kteří udělali cokoliv, aby se nám v Darkovicích žilo lépe, abychom byli spokojeni. Doba velice zrychlila, covid, ale hlavně opatření nám na náladě nepřidá. A to více potěší, když do Darkovic někdo přijede a líbí se mu tady. Vidí to, co my už nevidíme, co už bereme jako samozřejmost. To, co se nám povedlo. Hodně pak potěší, že i místní o Darkovicích pěkně smýšlí. Jsou na obec pyšní, jako paní Robenková, která na setkání důchodců, takzvané kluby klubům, takto pěkně vyprávěla. Vyznání. Fajný den vám vinčuju, já se Robenková Gretka jmenuju. A budu vám povědač o tým, jak jsem se do Darkovic dostala, bo němeškám tam od mala. Tuž já a moja familia pocházíme z Koblova. Chalupu, plác i zahradu nám v 97. roku vzala velká voda. V ty pjaty jsme bez domova byli a moc jsme se mržili. U rodiny jsme se načas uhniždili, tam meškali, přespávali a nové meškání hledali. Trvalo nám to půl roku, možná i více, než jsme našli obec Darkovice. Dož velká chalupa napředaj tam byla a nám se moc podobala. Včil už tam přes 23 roků měškáme, fajné sušedy máme, přes plot se bavíme a kulaté gebrustáky dokupy slavíme. Tež do klubu důchodců s chlopem chodíme a s ním po vletách ježdíme. Nový kostel v dědině jsme postaviač pomáhali a že u Nováka v zahradnictví jsem robila, tuž u kostela i po dědině jsem kvítka sadila a moc se z toho češila. Náš pan starosta se ale činí, za kostelem Altenheims pro staré lidi nechal postavit a pod ním tež krchov připravit. Pro děti zas hřiště a nová škola u kulturaku stojí, no a vedle tenisové kurty máme a moc se toho užíváme. Fotbališti zas nový špilplác a tribunu mají a tuž dobře hrají. V přírodě tež koupaliště máme a všetci z dědiny i cuzí se v ním čvachtáme. A stará škola už opravená je a obecní úřad, pošta a knihovna se do ní stěhuje. I kapla svatého Floriana, co vedle je, se už též opravuje. No co vám budu povědat?
Darkovice v tom kraju se rovnají raju. No je z toho u nás na podívání ještě víc. Tuž vás pozývám ku nám na bezuch do Darkovic. Chválu se dmu moje plíce do Kobohova zpátky ku Odře už nikdy více. Mám ráda naše fajné prajské Darkovice. No a zcela na závěr mi dovolte, abych vám jménem svým, jménem radních zastupitelů i zaměstnanců obce popřál do nového roku 2022 vše dobré. Hodně štěstí, ale hlavně zdraví, úspěchy v práci či podnikání, trpělivosti, rodinné pohody, lásky a spokojenosti, pokoje i radosti, boží požehnání pro nás, pro všechny a na zdraví.